Puran Gavi Veda Puran Himalari Sataguru Mahimajan Himalari Gyani Guru Mahimajan Siddhiptanayam Bhagavana Ki Jai Sri Vishwagandasha Paraman Swami Maheshwaranji Gurudeva Ki Jai. Siddhiptanayam Bhagavana Ki Jai Sri Vishwagandasha Paraman Swami Maheshwaranji Gurudeva Ki Jai Kyo Rakte O Parada Hamsi Kyo Rakte O Parada Hamsi Miyashika Tere Namaka Miyashika Tere Namaka Kyo Rakte O Parada Hamsi Kyo Rakte O Parada Hamsi Tumma Chipta Ho Hamma Janatahi Tumma Chipta Ho Hamma Janatahi Mera Lagarai Lagana Kadamsi Mere Lagarai Lagana Kadamsi Kyo Rakte O Paradamsi Kyo Rakte O Paradamsi Miyashika Tere Namaka Miyashika Tere Namaka Kyo Rakte O Paradamsi Kyo Rakte O Paradamsi Samila Ho Panamilatinahi Samila Ho Panamilatinahi Kaharahi Chodai Amsi Kaharahi Chodai Amsi Kyo Rakte O Paradamsi Kyo Rakte O Paradamsi Miyashika Tere Namaka Miyashika Tere Namaka Kyo Rakte O Paradamsi Kyo Rakte O Paradamsi Tumma Dikkata O Pannadiktinahi Tumma Dikkata O Pannadiktinahi Mera Dhyana Lagara Damsi Mera Dhyana Lagara Damsi Kyo Rakte O Paradamsi Kyo Rakte O Paradamsi Miyashika Tere Namaka Miyashika Tere Namaka Kyo Rakte O Paradamsi Kyo Rakte O Paradamsi Amma Tumai Kara Kachunai Amma Tumai Kara Kachunai Swami Deepakai Goro Kamsi Swami Deepakai Goro Kamsi Kyo Rakte O
paradamsi Kyorakti paradamsi Miyashikati namaka Miyashikati namaka Kyorakti paradamsi Kyorakti paradamsi Siddhiptanayam Bhagavana ki jai Sri Vishwakundasha Paramaswami Maheshwaranji Gurudeva ki jai With a cable, you can just give him. Look, yeah, this thing is a problem. Yeah, you can change them. Okay, then, but then we have to change everything. No, then take the book. Take the book. Okay. Bhavasaga. Dinacharya Bhagavana ki jai, Satgurudeva ki jai. Bhavasagar taran karan hai, Ravi nandan bandan kandan hai. Bhavasagar taran karan hai, Ravi nandan bandan kandan hai. Sharanagata kinkara bhitamane Gurudeva dayakara dinajane Bhavasagar tarana tarana Ravi nandana bandana kandana Riddhi kandara tamasa bhaskara hai Tumi Vishnu Prajapati Shankara hai Para Brahma Paratara Veda Bhani Guru Deva Dayakara Dinacharya Bhavasagan Kinkara Bhitamane Gurudeva Dayakara Dinacharya Bhavasagar tarana karana Ravi nandana kandana kandana Manavyananda sasana ankusha Naratranatare Hare Chaksusha Gunagana Parayana Devagane Gurudeva Dayakara Dinacharya Sharanagata Kinkara Bhitamane Gurudeva Dayakara Dinacharya Bhavasagar tarana tarana Ravi nandana bandana kandana Kula kundalini guna bhanjaka
हृदय ग्रंथि विदारण कारक है मम मानस चंचल रात्र दिन गुरुदेव दया कर दीन जने शरणागत किंकर बीतमने गुरुदेव दया कर दीन जने भवसागर तारन कारण है रवि नंदन बंदन खंदन रिपुसूदन मंगल नायक है सुख शांति वराभय दायक है त्रय ताप करे तब नाम गुण गुरुदेव दया कर दीन जने शरणागत किंकर भीतमने गुरुदेव दया कर दीन जने भवसागर कारण तारण रवि नंदन बंदन कंदन अभिमान प्रणव विमर्दक गतिहीन जने तुम्हें रक्षक है चित्त संकित वंचित भक्ति जने गुरुदेव दया कर दीन जने शरणागत किंकर भीतमने गुरुदेव दया कर दीन जने भवसागर तारण कारण रवि नंदन बंदन खंदन तब नाम सदा सुप्रसादक है कथिता धर्म मानव पावत है महिमा तेरे गोचर सुध मन गुरुदेव दया कर दीन जने शरणागत किंकर भीतमने गुरुदेव दया कर दीन जने भवसागर तारण कारण रवि नंदन बंदन खंदन जय सद्गुरु ईश्वर प्रापक भव रोग विकार विनाशक मंदयेन रहे तब श्री चरण गुरुदेव दया कर दीन जने शरणागत किंकर भीतमने गुरुदेव दया कर दीन जने भवसागर तारण कारण रवि नंदन बंदन खंदन दीप नारायण भगवान की जय. I think there's Avatar who is not coming. Yeah, not coming. But anything prepared now? Because I think Avatar Puri is not coming. You will? Okay. Nam karata prabhudipakarata mahaprabhudipkarata
karta hi kevalam. Om Shanti, Shanti, Shanti. Om Shri Alakpurusha Siddhapit Parampara Ki Jai, Devadidev Deveshwar Mahadeva Ki Jai, Aradhya Bhagwan Shri Dinacharya Mahaprabhu Ji Ki Jai, Hindu Dharma Samrat Parahamshi Swami Madhavananda Ji Satguru Deva Ki Jai, Vishwaguru Mahamandaleshwar Parahamshi Swami Maheshwarananda Ji Guru Deva Ki Jai, Shindanvantraya Namaha. Hari Om. My pranam and greetings to our parampara and to our beloved Gurudev. Moje pranám a pozdrav naší milované parampara a našemu Gurudevovi. My pranam and greetings to all the other gurus that I received this knowledge from. A moje pranám a pozdravy i ostatním gurům, od kterých jsem obdržela toto poznání. I will speak shortly today about the practical aspects of yoga and Ayurveda. Dnes budu krátce mluvit o praktických aspektech jógy a Ayurvédy. In the way I received them first of all from our Gurudev. Tak, jak jsem je obdržela nejprve od našeho Gurudeva. And then how I learned them along the way. A potom, jak jsem se postupně učila. I remember when I started coming to the seminars, to Gurudev's programs. Pamatuju si, když jsem začala jezdit na semináře na Guruvy programy. In many of his lectures he was mentioning information regarding the Ayurveda. Na mnoha přednáškách zmiňoval informace, co se týká Ayurvédy. And there were small information hints that were coming within his lectures. A byly to jen takové útržky informací během jeho přednášek. But it was indicating that it's a science that goes hand in hand with yoga. Ale naznačovala to, že je to věda, která jde v ruku v ruce s jogou. And he used to say the yoga and Ayurveda are like two wings of one bird. A říkával, že yoga a Ayurveda jsou jako dvě křídla jednoho ptáka. And for the bird to fly, it needs to use both A aby wings. pták letěl, tak potřebuje používat obě křídla. And in these modern times, Ayurveda is mostly perceived just as a rejuvenating technique of massages and some other relaxing techniques. V dnešní době se Ayurveda považuje jenom za nějakou omlazující techniku skrze masáže a nějaké relaxační techniky. But Ayurveda goes really deep into the knowledge of the life, the body and the health. Ale Ayurveda jde hlouběji k poznání těla, mysli a zdraví. It's rooted in the Atharva Veda, in the fourth Veda. Kořeny má ve čtvrté védě, v Atharva Védě. And also our Mahamandaleshwar Fulpuriji last week started speaking a little bit about the big rishis and acharyas who were spreading Ayurveda and giving the knowledge to the humankind. Mahamandaleshwar Fulpuriji trošku minulý týden zmínil velké ačáry, kteří vlastně tu Ayurvédu studovali. But actually the roots of the Ayurveda go much further and they go to the father of Ayurveda, which is considered to be Sri Dhanvantri. Ale ty kořeny Ayurvédy jdou daleko hlouběji až k otci Ayurvédy, za kterého je považován Dhanvantri. And Sri Dhanvantri was one of the ratnas of the jewels that emanated from the churning of the ocean. A Dhanvantri byl jedním z těch ratna, z těch klenotů, které se vynořily při stloukání oceánu. So just an indication how old this science is. Takže vidíte, jak starověká tato věda je. So actually Ayurveda deals with the principle of macrocosmos and microcosmos. Ayurveda se zabývá principem makrokosmu a mikrokosmu. And it says that everything that exists in this universe, in this cosmos, is actually exists in us as well. A říká, že všechno, co existuje v tomto vesmíru, existuje také uvnitř nás.
And also in the same way that all this world and everything that exists, it's created out of the 5 basic elements. A také, že všechno, co existuje, celý tento svět je stvořen z 5 základních prvků. Which are ether, air, fire, water and earth. Které jsou éter, vzduch, oheň, voda a země. And everything in this universe is created out of a certain combination of these elements. A všechno je tady stvořeno kombinací těchto prvků. In the same way, we as human, we also, all animals, plants, everything we also have the same elements in ourselves. A tak stejně jako všechny rostliny, všechny tvorové, tak i my sami máme tyto prvky v sobě. And in Ayurveda, these 5 elements actually combine into 3 basic energies. A v Ayurvédě se těchto 5 prvků, 5 elementů kombinuje do 3 základních energií, Which are called doshas. kterým se říká doši. And we have 3 main doshas, which are vata, pitta and kapha. A 3 hlavní doši nazýváme váta, pitta a kaf. Where vata is created out of 2 elements, which is ether and air. A váta je z 2 prvků, které je éter a vzduch. The pitta is mainly composed of fire and a small part of the water element. Pitta je tvořena především ohněm, ale částečně i z malé části i vodou. And kapha is the combination of the water and earth. A kafa je kombinací země a vody. So when we look little bit and analyze these 5 elements, Takže když si analyzujeme těchto 5 elementů, we can get a indication about what these doshas are and what are their qualities. tak vlastně můžeme z toho vyvodit, co to ty doši jsou a jaké mají vlastnosti. So for instance, vata is related also and compared to the wind. Váta se někdy přirovnává k větru, Because as you know, the wind is always moving, it's never stable. protože, jak víte, vítr nikdy se nezastaví, neustále je v pohybu. It's cold, Je studený, it can be dry. může být suchý. So these are some of the qualities that also the vata dosha has. A to jsou také kvality, které má váta doša. The pitta, the fire is hot, Pitta, oheň je horký so it creates the heat in our body. a vytváří žár v našem těle, It creates the heat in the atmosphere, vytváří žár i v atmosféře and it's connected to the energy of the sun. a je napojen na energii slunce. And the kapha, A it's kapha connected to the moon. je napojená na měsíc. And the moon, it's cooling, it's cold. Měsíc je chladivý, je studený. But also when we look at the elements of earth and water, they are heavy and still elements. Když se podívám na prvky země a vody, tak jsou to těžké a stálé prvky. So these are the qualities of the kapha. It is cold, it is heavy, and it's more stable. A tak to jsou kvality té kafy. Je chladná, je těžká a je jakoby nehybná. And also if you mix water with soil, you get mud, A když smícháte vodu ze zemí, tak získáte bláto, which is sticky. které je lepivé, lepkavé. So it's also one of the qualities of the kapha. A to je také jedna z vlastností kafy. So these 3 elements, of course, are present in us. A tyto 3 elementy jsou v nás And we call them our prakriti. a říkáme jim naše prakriti. Because at the moment when we are born, we actually have all these 3 doshas in a certain ratio in our individual constitution. Protože už když se narodíme, tak v naší individuální konstituci máme určitý poměr těchto doš. And then, of course, there is a description of the types of personalities when we have vata, pitta or kapha people, or the combination between these doshas. A potom jsou popsány různé druhy osobností právě podle toho, jakou došu mají, jestli vátu, pitu nebo kafu, nebo jejich kombinaci. But as also in our body, along our lifespan, these doshas always change their ratio. Ale během našeho života se poměr těch doš také mění. And it's the same in the whole nature. A podle toho, jak se mění celá příroda,
in the seasons, podle ročních období, in the times of the day, podle denního času, in the periods of our lives. podle období našeho života. And this is the aspect I would like to a little bit talk about from this point of view. A z tohoto pohledu na tento aspekt bych se chtěla teď zaměřit. Because for instance, when a person is born and is growing, the first part of his lifetime, it's basically the energy of kapha is the most strong. A například, když se člověk narodí a když vyrůstá, tak má nejsilnější právě ten element kafy. Because the kapha is strong, it's building material and we need to grow. The body needs to grow, the children need to grow, they need to have good body mass, they need their bones to become strong. Protože kafa je právě ten stavební materiál, ta pevnost a to ty děti potřebují, když rostou, potřebují, aby jim nabývala tělesná váha, tělesná hmota, aby získávali tu sílu organismu, kostí a tak dále. And that's why many times it happens, there is a principle that in Ayurveda that like attracts like and dislikes balance each other. A v Ayurvedě je princip, že podobné je přitáhované na podobné a protiklady se vyvažují. So sometimes there is a certain urge which can be natural. A tak někdy máme nějakou touhu, nějaké chtění, které je přirozené. So then when you are natural in this period of time of kapha period, then the children have the tendency to ask always either to sweets or milk or some other products which actually have these tendencies or qualities of kapha. A tak je přirozené děti, když jsou v tom období kapha, tak přirozeně touží a chtějí sladké nebo mléko, což jsou sladkost nebo mléko, což právě mají kvality kapha. And then when the person or the human reaches the period of puberty, transits into the pitta period of time. A v období puberty vlastně ten člověk přechází do období pity. And the period of pitta, it's actually the whole our active part of the life. A období pity je celý naše aktivní část života. Until 50 years of age or a little bit longer. A přibližně do věku 50 let nebo trošku déle. And then when we go through this period of time when everything is active, we are at our peak of our energy because pitta or the fire, it's strong, it gives us energy. A když procházíme tímto obdobím, kdy jsme na vrcholu svého života plní energie, protože pitta jako oheň nám dává energii. And then we slowly transit into the vata period of time. Pomalu přejdeme do období váty. And since vata is related to dryness, then if you observe after a certain age your body becomes more stiffer. A protože váta se vztahuje k tomu prvku, nebo k tomu vysušení, suchosti, tak také pozorujete, když potom pozorujete své tělo, tak je trošku zatuhlejší. And also the tin becomes thinner, there is certain dryness in our body. A tělo se stenčuje a máme v sobě více prvků té suchosti, vysychání. And also as it's in these circles in the lifespan, these doshas also have their seat in a certain parts of our body. A tak, jak procházíme tímto obdobím, tak tyto doši mají určité své místo v lidském těle, umístění v lidském těle. So the vata usually it's in the lower part of our body from the abdomen down. Váta je obvykle v dolní části našeho těla od břicha dolů. And that's the natural seat of the vata in the intestine. A přirozené sídlo váty je ve střevech. And then in the middle part it's the pitta, the fire. Střední části trupu je pitta, oheň. And in the upper part it's the kapha dosha. A v horní části je kapha dosha. So the kapha dosha actually it's affecting our lungs, our sinuses. Kapha dosha ovlivňuje naše plíce, naše dutiny. Pitta dosha our inner organs. Pitta dosha naše vnitřní orgány. And the vata dosha the intestine and the lower part of our body. A váta dosha střeva a dolní část našeho těla.
So these are the three aspects of the doshas which are present in our body. Toto jsou 3 aspekty těch doš, které jsou přítomny v našem těle. And when we look a little bit wider, we go into the day, into the 24 hours of the day. A když se na to podíváme z širšího pohledu 24hodinového denního cyklu, So there are certain times when these doshas are active. jsou určité období, kdy tyto doši jsou aktivní. So in the morning and evening, between 6 o'clock and 10 o'clock, it's kapha dosha. Takže ráno mezi 6 a 10 je kapha dosha, Between 10 and 2, it's pitta. mezi 10 a 2 je pitta And between 2 and 6 o'clock, it's vata dosha. a mezi 2 a 6 je potom váta dosha. And these periods of times during the day also indicates the time when these doshas are active. A tyto části dne také naznačují vlastně, kdy jsou ty doši aktivní. So for instance, when it's early morning, A tak, když je brzy ráno, especially between 2 and 6 o'clock in the morning, vata dosha is active. před 6 hodinou je aktivní váta dosha. And vata dosha is responsible for our nervous system. Váta dosha také má na starosti náš nervový systém. And also mostly it's related to the elimination process. A také řídí proces vyprazňování. The pitta time between 10 and 2 o'clock, it's related to the fire. A čas pity mezi 10 a 2, ta se vztahuje k ohni. And since it's connected with the sun, it's also connected with our digestive system. A protože je spojená se sluncem, tak je spojená i s naším trávením. With our jataragni, with our digestive fire. S naším jatágny, naším trávicím ohněm. And that is the best time when actually during the day we should have our main meal of the day. A to je také doba, kdy bychom měli mít hlavní jídlo dne. Because then it's the strongest time for our digestive system to digest and assimilate the food. Protože v té době právě máme nejsilnější trávení, které je schopné správně strávit naše jídlo. But in the evening time, in the night when it's pitta time, Ale v noci, když opět přijde ten čas pity, this is the time when actually our main digestive fire should be calm. to je doba, kdy ten náš trávicí oheň by měl být naopak sklidněný. We should not intake food within Neměli this bychom time. přijímat během této doby jídlo, Because in this period of time, our jataragni actually distribute itself into the 13 or 14 parts of our different bodies, into our organs and different energies, tissues that we have within our body. protože v té době ten jatar agni se rozprostře do 14 částí našeho těla, do našich tkání, do našich orgánů a působí tam. And then the regeneration process A starts. zahájí tam proces regenerace, obnovy. And then during kapha time, it's the best time for us either to take a good rest Během období kafy je pro nás nejlepší buď to si dobře odpočinout, or if we are in balance to actually become active. anebo pokud jsme v nějaké nerovnováze, tak naopak být aktivní. So these are the periods of the day when the doshas are active, and then when we look a bit further, A to jsou období dne, kdy ty doši jsou tedy aktivní, a když se podíváme ještě trošku dále, then in Ayurveda we have a term of Dinacharya, which Ritu means season, Charya it's routine. a v Ayurvedě tomu říkáme Dinacharya, což znamená režim podle ročních období, Where actually you can observe the manifestation of the three doshas in the seasons. kde vlastně vidíte, jak se ty 3 doši projevují v ročních obdobích. So for instance, Pitta, which is the hot season, Například Pitta, která je období horká, it's most active in summer. je nejaktivnější právě v létě. The Kapha period, it's the spring, Období kafy, to je jaro, because it's the time when actually all the snow and everything melts after the long winter and there is an increase of the water. protože vlastně po té zimě všechno taje a je vlhko, je zvýšené vlhko. And the same thing happens in our bodies as well. A podobně se to děje i v našem těle. And then the autumn and winter are mostly
in the Vata period. A podzim a zima jsou především patří do období do vlivu váty. But also you have to differentiate, for instance, if it's too wet or too dry, because it can be the combination between the Vata and Kapha. Ale musíte rozlišovat, jestli je to vlhko nebo naopak sucho, protože může to být kombinace kafy a váty. Both Vata and Kapha are cold. Obě váta i kafa jsou chladivé, chladné. The only difference is that Vata is dry and Kapha it's wet, it's heavy. A rozdíl je v tom, že váta je suchá a kafa je vlhká, těžká. Vata is mobile and Kapha it's still. A váta je pohyblivá Slow. a kafa je nehybná. So this somehow we can get a little bit overall look on how the doshas actually are active in the nature, in the seasons, in the day. A takhle vlastně vidíte, že ty dóši jsou různě aktivní během ročních období, během času i během každého dne. So since we are a part of this nature, A protože my jsme součástí přírody, we operate in the same way. tak fungujeme stejným způsobem. So for instance, when I mentioned the spring, Tak například, když jsem zmínila jaro and I said it's the highest increase of the Kapha dosha, a říkala jsem, že tehdy nejvíc narůstá kafa dóša, which can be manifested in our body with the increase of the mucus, která vlastně se v našem těle projevuje tím, že máme zvýšený hlen. or many times we call it spring tiredness, Často tomu říkáme jarní únava, because we suddenly feel heavy and tired and slow. protože najednou se právě cítíme těžcí, zpomalení, unavení. Then comes the practical part of our yoga techniques, No a pak přicházejí naše praktické jogové techniky, which Vishwaguruji recommends. které doporučuje Vishwaguruji. And for instance, one of those techniques is Shank Prakshalan, Jednou z nich je například Shank Prakshalana, which is the one of the best techniques to purify all these impurities from the body. která je jedna z nejlepších technik, jak očistit nečistoty z těla. And also during the day, we have the different little techniques we can actually use. A i během dne máme určité takové malé techniky, které můžeme využít. And then I will come to the point, because in Ayurveda it's a system of daily routine. A v Ayurvédě právě tento systém denních režimů, denních rutin, It's called Dinacharya, kterému se říká Dinacharya. where Din means day and Charya it's a routine. Din znamená den a Charya znamená režim. And the beauty of this regime actually shows us how close yoga and Ayurveda coexist. A právě díky těmto režimům, těmto technikám vidíme, jak blízko jsou si Ayurveda a yoga. Because Ayurveda is the only healing system which actually recommends or has yoga as an integral part of the way of life and healing. Protože Ayurveda je jediný léčebný systém, který přijímá a bere za svou součást právě i jógu jako metodu léčení. So in the Dinacharya there are about, it depends how you look at it, we can say around 20 steps. V Dinacharya podle toho, jak se na to díváte, řekněme, že je nějakých asi 20 kroků. And these 20 steps actually shows us how to live a healthy daily routine. A ty nám vlastně ukazují, jak si nastavit ten zdravý denní režim. So that we are in balance with the nature. Abychom byli v rovnováze s přírodou. And to have a good healthy life. A měli v životě dobré zdraví. So the first thing before we start the day, tak první věc, než začneme svůj den, the Ayurveda says your day starts the night before. Ayurveda říká, že váš další den začíná již v noci předtím. And there is a saying Vishwaguruji used to say. A Vishwaguruji také říkával, early to bed, early to rise, make a man wealthy, healthy and wise. Brzo do postele, brzo vstát, to učiní člověka zdravým, moudrým a šťastným a bohatým. So that is the first indication that if we want to start and have a good start of the day, we need to go to bed
in a good time. A tak to už je první náznak toho, že jestli chceme mít dobrý den, tak bychom měli jít do postele ve správný čas. So as I mentioned, with the periods of the day, then the best time to go to bed it's between 10 and maximum 11 o'clock in the evening. A zase podle těho času těch doš, jak jsem to zmiňovala, nejlepší doba na to, kdy jít spát, je mezi 10. maximálně do 11. Because then we want to give our body a good rest, we want our body to regenerate. Protože chceme tělu dopřát dobrý odpočinek a čas k regeneraci. Because in long term, if we don't keep to this routine, then some difficulties may arise. Protože když dlouhodobě nebudeme dodržovat tento režim, tak si tím můžeme zapříčinit nějaké těžkosti. And then the first thing in the morning or the waking up, Takže první věc ráno, když se probouzíme, Ayurveda also as yoga suggests to wake up in the time of the Brahma Muhurta. Ayurveda stejně jako yoga doporučuje probudit se v čase Brahma Muhurty. And Brahma Muhurta is the time before the sunrise. A to je chvíle před východem slunce. Of course, it differs on different regions and also the seasons. Samozřejmě záleží na tom, v jaké jste oblasti a také podle ročního období. Because we have in the winter sun rises later, in the summer earlier. Protože v zimě vychází slunce později, v létě dříve. But from the point of view, if we look at it from the Ayurvedic point of view, between 4 and 6 o'clock in the morning, it's the most active time for the Vata dosha. Ale z hlediska Ayurvédy právě mezi 4. a 6. hodinou raní je Vata dosha nejaktivnější. And that is the time when actually all our systems of eliminations become active. A je to právě chvíle, kdy naše všechny systémy vyprazňování se zaktivizují. So the first thing that Ayurveda suggests that the moment that you wake up, A Ayurveda navrhuje, aby v okamžiku, kdy se probudíme, first rub your palms strongly, nejdřív si proměte dlaně, then place them on your face and your eyes, dejte si je na obličej a na oči, like we do it in our yoga exercises after the meditation, tak, jak to děláme při jogových cvičeních po meditaci. and then just take them down through your chest down to the abdomen to purify your aura. A potom si je veďte dolů z obličeje přes hrudník až k břichu, abyste si pročistili auru. The next step we should do, and it's one step which Vishwaguruji often repeatedly just talks about. A další krok, který bychom měli dělat, a Vishwaguruji o něm taky často opakovaně mluvívá, That the next step we should say a prayer. bychom měli říci modlitbu. We should direct our mind to God or to our divine being Měli bychom nasměrovat naši mysl k Bohu, k božství and express our gratitude. a vyjádřit svou vděčnost. And we know how Guruji every time used to say, when you wake up, be grateful that you woke up, that yet another day is here. A tak, jak říkal Guruji, když se probudíte první, vyjádřete vděčnost za to, že jste se mohli probudit a máte před sebou další den. And be grateful that you are born as a human A buďte vděční, že jste se narodili jako lidé. and to be human. A buďte člověkem. So this is another step. To je další krok. Also, it's good to direct your sight to a beautiful picture of God, of Gurudev, or something beautiful. A také je dobré směřovat svůj pohled na něco krásného, na obrázek Boha, obrázek Gurudeva nebo na nějaký krásný pohled. And then while coming out from the bed, A když teda potom vstanete z postele, Ayurveda says touch the ground with your right hand and place it on your forehead. Ayurveda říká, že by se měli pravou rukou dotknout země a potom si ji dát na čelo. And express gratitude to Mother Earth. A vyjádřit vděčnost Matce Zemi. And that's what Vishwaguruji always indicates and told us before you get or when you get out of the bed, say your greetings and thankfulness, express your thankfulness towards the Mother Earth. A to i Vishwaguruji nás učíval, abychom, když ráno vstáváme, abychom vyjádřili vděčnost Matce Zemi. So these are the first three things. The prayer, it's called Yoga Ratnakar. A toto jsou ty 3 kroky, ta modlitba, té se říká yoga ratnaka.
expressing the gratitude, vyjádření vděčnosti and then starts our morning hygiene. a potom začít svoji ranní hygienu. And for this we need a little bit of time, that's why it's also good to wake up in the Brahma Muhurta time. A na to taky potřebuje nějakou dobu, taky proto je dobré vstávat během té Brahma Muhurty. Because as we know, the Brahma Muhurta is the best time for the meditation. Protože, jak víme, Brahma Muhurta je nejlepší čas na meditaci. So we don't want to miss this time. A nechceme tenhle čas promarnit. So first thing, because of the Vata being active, we should feel the natural urge of evacuation. No a protože právě je to období, kde je aktivní váta, tak bychom měli cítit přirozenou potřebu se vyprázdnit. So the first thing that we should feel and should be natural is that we go to toilet. A tak přirozeně samozřejmě se nám nejdříve chce jít na záchod. And if this is not happening, this is already an indication the systems of your body maybe are not functioning well. A pokud to tak nemáte, tak to už může být náznak, že to vaše tělesné systémy nefungují úplně dobře. Or sometimes if you feel too lazy and you don't want to wake up and you say, I will just stay a little bit more. A nebo když se cítíte líní a říkáte si, mně se nechce vstávat, ještě chvilku si poležím. A short information about this. The elimination process is very important because all the toxins, all the impurities and wastes from our body are actually being evacuated from our body. Ten proces vyprazňování je velice důležitý, protože všechny ty toxiny, nečistoty je potřeba je vyloučit z těla. And this time ends at 6 o'clock in the morning. A tato doba skončí v 6. hodinou raní. And after 6 o'clock in the morning, when the Vata period finishes, starts the Kapha period. A po té 6. hodině, kdy skončí to období váty, začíná působit kapha. And from this elimination starts actually the slowness. A ten proces vyprazňování se vlastně zpomalí. And if you don't evacuate your wastes, then actually they start absorbing back into your body. A pokud vy se nezbavíte těch odpadů, tak oni se vlastně znovu začnou absorbovat zpátky do těla. And then they can create bloating. Potom z toho můžete být And nafouknutí. slow up the whole elimination A process. zpomalí celý ten proces vylučování. So if this is not happening naturally, we can help ourselves with a glass of lukewarm water. Pokud to nepřijde přirozeně, můžeme si pomoct sklenicí vlažné vody. Or we can just have in a copper glass a copper cup, the water poured in the evening, stay overnight and drink it in the morning. A nebo si do měděného poháru nalijeme večer vodu, necháme si ji odstát přes noc a ráno ji vypijeme. Also the position of our Western toilets, it's not really natural for the elimination system. A také to, jak máme na západě postavené záchody, není nebo ta záchodová mísa není přirozené pro naše vylučování. Because the natural position for this is squatting. Protože přirozené pozice pro vylučování je ve dřepu. So then either try to lift your knees up, place something under or bend forward. A tak, když jste na záchodě, tak buď to si dejte něco pod nohy, abyste měli kolena výš, nebo se předkloňte. And if this also doesn't help, then you can help yourself in the evening, maybe by an intake of a warm glass of water. A když to ani nefunguje, tak potom si můžete pomoct, že ještě večer si dáte sklenici teplé vody. Or help yourself with a little bit of trifala powder. A nebo si pomůžete špetkou prášku trifala. And I remember how Vishwaguruji used to say that his mother used to give him every day trifala powder in a small shell. A že Vishwaguruji vyprávěl, že jeho maminka mu každý den dávala trošku trifala prášku. So these are just few indications. Tak to jsou takové drobné návody. And also it's recommended by Ayurveda to wash our anus. A Ayurveda také doporučuje, abychom si myli konečník. With cold water and then thoroughly wash our hands with soap. Studenou vodou a potom si samozřejmě dobře umyli ruce mýdlem. Okay, so when we are done with this part, we go to the next step. Takže když jsme hotoví s touhle částí, jdeme na další krok. And the next step is actually cleaning our face. A to je očištění mytí obličeje.
So we wash our face, we wash our eyes. Umyjeme si obličej, umyjeme si oči. Also, if you have eye problems, you can do neti for the eyes. Pokud máte problém s očima, je dobré na oči dělat nety. Or do a short eye wash with triphala decoction or just salty water. A nebo si ty oči vypláchnout právě roztokem trifaly. Wash your face. Umýt si obličej. When it's colder season, lukewarm water. During summer it can be cold. Během chladného období vlažnou vodou, během léta může být studená voda. And then you scrape your tongue. A potom si očišťujete, škrábete jazyk. And this part it's actually very good. Tato část je velice dobrá, Because all the toxins during the night, they actually come out and they stay on our tongue. protože právě ty toxiny během noci se vyplaví a zůstanou na jazyku. And our teacher in Ayurveda school used to say that if you would put a grain overnight and keep it on your tongue, A náš učitel Ayurvedy říkával, pokud byste si vzali zrníčko a nechali si ho v noci na jazyku, and in the morning you would throw it and give it to a chicken, a kdybyste ho ráno vyplivli a dali ho kuřeti, if the chicken would eat it, it most probably would die. a kdyby to kuře snědlo to zrnko, tak by asi zemřelo. So it's just a way to show how many toxins actually accumulate and are being are on our tongue in the morning. To je jenom přirovnání toho, kolik těch toxinů vlastně zůstává nebo se vyplaví na ten jazyk do And then rána. the other side, the beauty of Ayurveda is that actually it's a we can self-observe ourselves and our health situation. A krásné na Ayurvédě je to, že my sami na sobě to můžeme pozorovat a sami na sobě vlastně zkoumat své zdraví. Because the strength of our digestive system actually indicates whether there are toxins in our body or not. Protože to, jak máme silný trávicí oheň, vlastně zapříčiní to, jestli máme v těle toxiny nebo ne. And these toxins are called ama. Těmto toxinům říkáme ama And it's usually visible on our tongue in the morning. a jsou krásně vidět na ráno na jazyce. So for instance, when you look at your tongue and you see there is a white coating, thick white coating on your tongue, Když se podíváte a máte na jazyku silný bílý povlák, that means you have a lot of kapha toxins. znamená to, že máte právě ty toxiny So that kafové. means you have to take care that you don't eat anything that actually will increase kapha during the day. A tak byste si měli dát potom pozor, abyste během dne nejedli nic, co by vaši kafu zvyšovalo. Or you will be more active during the time of the kapha, or choose your yoga practice which is going to be more active and stimulating. A nebo během toho, kdy je kafa aktivní, abyste vy byli aktivnější, a nebo si nastavíte taková jogová cvičení, která jsou více aktivizující. If you see yellow coating on your tongue, it's indication your pitta dosha, it's in imbalance and there are many toxins of pitta in your stomach. Pokud máte nažloutlý povlak, tak to je znak toho, že máte narušenou pitu a že máte právě ty toxiny, pitové toxiny v těle. And then you should avoid fried foods, you should avoid a lot of white sugar, citrus fruits. A tak byste se měli potom vyhnout bílému cukru, smaženému jídlu, citrusovým plodům. Or anything that is too spicy. A nebo čemukoliv, co je příliš kořeněné. And again, if you see brownness on your tongue, A když vidíte hnědou barvu na jazyku, or cracks on your nebo tongue, praskliny na jazyku, that it's indication your vata is imbalanced. to je znakem, že vaše váta je v nerovnováze. And that means, again, you need to take care of your vata dosha. A to znamená zase, že si máte dát pozor na svoji váta Either by došu, taking more liquid food, tím, že budete jíst více tekuté stravy, avoid the foods which create gas, vyhnout se plynotvorným nadýmavým potravinám, maybe take longer walks, možná jít na delší procházku and just have a little bit more steady calming daily routine. a do toho dne si zařadit více klidu, více uklidňující režim. For those who are interested deeper on our tongue, actually it's a mirror of all our inner organs. So actually in the areas of the tongue, when this shows, you can actually see in which area you have the imbalance, but that
would be for long explanation, so I will not go into that. Koho by to zajímalo, tak dokonce vlastně na jazyku jsou vidět všechny naše orgány a právě podle toho, kde se jaká ta barva projeví, můžete posuzovat zdraví určitých orgánů, ale to do těchto detailů já teď nebudu zacházet. So after scraping the tongue, we brush our teeth. Poté, co si očistíme jazyk, si čistíme zuby. Ayurveda suggests to brush the teeth 3 times a day. Ayurveda doporučuje čistit si zuby 3krát denně. Morning, after lunch and dinner. Ráno, po obědě a po večeři. And then after we brush our teeth, we can either massage little bit our gums with some natural powder. A poté, co si vyčistíme zuby, tak buď to můžeme si masírovat dát s nějakým přirozeným práškem. And then the next step, if the time allows you, which would be great if it would, it's gandusha, and that it's oil pulling. A potom, pokud máte čas, tak je takzvaná gandusha, což je výplach olejem. So you just take a mouthful of either sesame oil or coconut oil. Takže dáte si do pusy kokosový nebo sezamový olej. And you swish it in your mouth for a few minutes. A převalujete ho v puse po několik minut. And this is very good because the oil, it's actually the agent which binds the toxins to it. To je velice dobré, protože ten olej na sebe váže toxiny. So if there are any bacteria, impurities still left in your mouth, not only that this oil pulling, it strengthens your gums, but also all the toxins are being bound to the oil and then you can eliminate them. A takže ten výplach tím olejem vlastně nejenže posiluje vaše dásně, ale pokud tam zbydou ještě nějaké bakterie, nečistoty, tak vy se jich tímhle zbavíte. And when you are done with this, you just rinse your mouth. A když skončíte s tímhletím, tak si vypláchnete pusu. And then you are ready for the next step. A jste připraveni na další krok. And the next step takes very short time. A ten zabere velice krátkou dobu. Because then we should actually drink a cup of lukewarm or warm water. Měli bychom vypít sklenici vlažné nebo teplé vody. I will not speak about that to make it short. Nebudu o tom dál mluvit, abychom nestráceli čas. But another step which is very important and it's very hard for us to actually apply it in our daily routine. A další důležitý krok, který je ale těžký pro nás ho dělat denně, it's body oiling or body massage. Je olejování těla nebo olejová masáž těla. Called abhyangam. Které se říká abhyanga. Which basically we just apply warm oil. A to vlastně znamená, že používáme teplý olej. And we start with the head because the head is the most important. Začínáme na hlavě, protože hlava je nejdůležitější. And we massage little bit our head. Trošku masírujeme hlavu. And then we continue with the neck. Pokračujeme na krk. Or the body. A tělo. The hands. Ruce, the legs. A nohy. And at the end the feet. A pod nakonec chodidla. And this is very important because again it creates a very good lubrication. A to je velice dobré, protože jakoby to promazává naše tělo. It nourishes the skin. Vyživuje to pleť. It also pulls out the toxins from our body. A také vytahuje toxiny z těla. And it can last only a short time. You usually do it with the palm. Děláte to dlaněmi, může to zabrat kratší dobu. And dobu. You just massage and pull down because you are actually trying to pull out all this airiness, this excess of your vata from the body down into the lower part of the body. A postupujete vlastně pohyby směrem dolů, směrem ze zhora dolů, protože vlastně vedete tu vátu, která byla v celém těle, si ji snažíte dovést do dolní části těla. And then after you do the self-oiling, you take a nice shower. A poté, co se takto naolejujete, tak si dáte příjemnou sprchu. Because it's also important to wash off the toxins. Protože je důležité pak ty toxiny smít. Because we have this in the West, you go for a massage, you have a nice oiling during the massage, and then you say, let me just keep the oil on my body for as long as possible. Protože na západě, když máme olejovou masáž, tak je nám to příjemné a říkáme si, jako já si ten olej nechám působit, jak dlouho to jen jde. But actually, during the massage, the toxins from our body through the pores, again, they join the oil and then it's good to wash them off. Ale ono je to tak, že vlastně ten olej vytahuje z těla ty toxiny během té masáže, tak proto je dobré ho potom smít.
So after we have a nice shower, now we are ready to take some natural, nice, soft fabric clothes on. A po té sprše je dobré se obléci do oblečení, které je z přírodních, jemných, měkkých tkanin. And we are ready for the next step, which is the yoga practice. A jsme připraveni na další krok, a to je cvičení jógy. And according to Ayurveda, the morning yoga practice should last at least 45 minutes. Podle Ayurvedy by to ranní cvičení mělo trvat alespoň 45 minut. And of course, we are practicing yoga asanas, and we are not doing yoga vyayam, which is the exercise, the active exercise. Cvičíme jogové asany, neděláme yoga vyayam, což jsou ty aktivní cvičení. And it's described in such a way, the moment your body starts sweating, you are actually already going into the yoga vyayam, and then you should stop. A popisuje se tak, že vlastně, když jakoby se začnete během toho cvičení potit, tak to už je vlastně yoga vyayam, to už nejsou ta asana a to už byste neměli. But the practice of the asanas and daily routine of yoga practice, it's one of the main points also of our daily routine according to Ayurveda. Ale podle Ayurvedy právě toto cvičení asany je jeden z důležitých bodů denního režimu. And when you are finished with the yoga exercises, you continue with pranayam. Když dokončíte cvičení jógy, jogových asan, tak pokračujete pranajámou. And after pranayam, meditation. A po pranajámě meditace. And Ayurveda indicates at least 15 minutes of meditation a day. Ayurveda doporučuje alespoň 15 minut meditace každý den. But we know we have our recommendations from our Vishwaguruji. Ale my máme doporučení od našeho Vishwagurujiho. And then we can try and practice our yoga sadhana longer. A proto bychom se měli snažit si najít delší čas na naši jogovou sádhanu. So after practice and meditation, then we are ready for breakfast. Po cvičení a meditaci jsme připraveni na snídani. Breakfast should be taken between 7 and 9 o'clock in the morning. Snídat bychom měli mezi 7 a 9 hodinou raní. Lunch should be taken between 11 and 1 o'clock at noon. Oběd by měl být mezi 11 a 1 hodinou v poledne. And dinner should be taken before sunset. A večeřet bychom měli před západem slunce. Latest by 7, 8 o'clock. Nejpozději do 7, do 8. But we should always keep in mind that we should eat at least 2.5, 3 hours before we go to bed. Ale měli bychom si dávat pozor, abychom jedli nejpozději 2,5, 3 hodiny předtím, než půjdeme spát. So I don't want to speak too much because our time is running out. Nechci to dál rozvádět, protože už nemáme čas. The Ayurveda indicates a very nice way of how to measure the portions of your food. Ayurveda krásně naznačuje, jak velké porce jídla byste měli jíst. So we are measuring it by the cupped hands. A měříme to, jako co se nám vejde do dlaní. So for breakfast we should have one portion like this. A tak na snídani bychom měli mít jednu takovouhle porci. For lunch 3. Na oběd 3. And for dinner 2. A na večeři 2. But what means this one? Ale co to znamená tahle jedna hrst? This is not one full hand. Není to plná hrst. Because this divides into 3 parts. Ta se dělí ještě na 3 části. 1/4 liquid. Jedna čtvrtina je tekutina. 1/4 is solid food. Jedna část je pevné jídlo. And 1/4 should remain air. A jedna třetina by měla zůstat vzduch. And then, of course, it's also suggested, as our Vishwaguruji used to say, keep distance between your meals, so at least 5-hour distance between one meal to the other. A také Vishwaguruji to zdůrazňuje, že bychom měli zachovat přestávky mezi jídly minimálně 5 hodin mezi jídly. Ayurveda does not recommend snacking in between. Ayurveda nedoporučuje dávat si nějaké svačinky mezi tím. And that is because to digest the food, the digestive process actually takes 6 hours. Protože ten proces úplného strávení jídla trvá 6 hodin. And this process of 6 hours digestion is actually connected to the 6 tastes in our nourishment. A těch 6 hodin je spojený s 6 stády naší, jak zpracováváme živiny. Because each taste is digested 1 hour.
protože každá z chutí jídla je trávena 1 hodinu. So we have sweet, sour, and salty, Máme sladkou, kyselou a slanou, astringent, pungent, and spicy. trpkou, ostrou a kořeněnou a pálivou. So then all this taste from the food needs to be digested 1 hour. A všechny tyto chuti potřebují, každá z nich potřebuje hodinu na to, aby byla strávena. It also does not really suggest that we take naps in the afternoon unless we are already in the higher age. A také se nedoporučuje, abychom si dávali odpolední zdřímnutí, odpolední spánek, pokud nejsme už velmi staří. Because it can create dullness Protože to může vytvořit otupělost and slow up our digestive system. a zpomalit náš trávicí systém. But it suggests after each meal or main meal after lunch to take 100 steps and then lie on your left side. Ale doporučuje se po hlavním jídle, po obědě udělat 100 kroků a potom si lehnout na levý bok. And we know what happens when we are lying on our left side. Our Ida Nadi actually becomes active. A víte, že když ležíte na levém boku, tak se aktivizuje naše Ida Nadi. And Ida Nadi actually it's connected to our digestion. A Ida Nadi ovlivňuje naše And trávení it supports our digestion. a podporuje naše trávení. So this is basically the recommendations for the main 3 meals during the day. A tohle jsou doporučení na ty 3 hlavní jídla během každého dne. And then evening time, again, if you have time, you can do oiling, take a shower. A večer zase, pokud máte čas, tak můžete zase se naolejovat, osprchovat se. And try to go to bed until 9:30 in the evening, before 10 o'clock. A zkuste jít spát do postele před 10:00, 9:30, před And do choose 10. activities, calming activities like reading a nice spiritual book. A můžete si zvolit nějakou uklidňující činnost, jako například čtení duchovních You knih, can have an evening meditation, večerní meditaci, practice tratak, cvičit trátak and try to go to bed while it's still kapha time until 10 o'clock. jít do postele ještě v té čase kafy, to znamená do 10. So then you can come again back in the morning fresh Tak, abyste ráno zase vstali občerstvení, svěží and try to continue with this discipline and routine a dodržovat právě tuto disciplínu, tento režim. and see the benefits of yoga and Ayurveda on yourselves. A uvidíte sami na sobě příznivé vlivy jógy a ayurvédy. Also in the morning routines, it's very good to implement, if you have time, our Hatha Yoga Kriyas. Pokud máte ráno čas, tak je dobré zapojit také naše hatha jogové kriye. Depending on how much time you have, you can always do neti. Pokud na to záleží, kolik máte času, je vždycky dobré si udělat neti. For the older age, you can also apply little oil in your nostrils. Pokud jste starší, tak si můžete do nosu dát také trošku oleje. If you have imbalance or you are too slow in your digestion, you can do Kunjal Kriya. Pokud máte zpomalené trávení, tak je dobré dělat kunjal kriyu. But this you don't have to do every day, depending also on your bowel, on your strength. Ale to nemusíte dělat každý den, to záleží potom, jakou máte sílu střev. So this is how practically we should implement our yoga practice and these recommendations. A tohle je praktická cesta, jak zahrnout naše jogová cvičení do naše denní praxe. And when you will think back on the Vishwaguruji's lectures, which there are thousands and thousands of them, A když si vzpomenete na tisíce a tisíce Swamijiho přednášek, maybe you will find these little indications which I gave here and there, which he was giving us. možná tam najdete právě tyto náznaky těch informací, které nám předával. Not put together as I did, Možná nejsou dohromady tak, jak jsem to já dala, one after the other, how Ayurveda suggests them, že já jsem je seřadila jedno po druhém, tak, jak je doporučuje Ayurveda, but he was giving them to us gradually. ale on nám je postupně předával. So that's about all. Tak. Thank you for listening. Děkuji vám za to, že jste poslouchali. And Hari Om. A Hari Om. Yes? Okay.
If you have some questions, you are free to ask, Pokud and I máte will try to answer. nějaké otázky, klidně se zeptejte, já se pokusím odpovědět. Otázka je, jestli děti taky mají jenom 3 jídla denně, protože mají pořád hlad. Yeah, they're usually hungry, but you can try to give them snacks in between, but try to make them lighter. Like for instance, in Ayurveda, it's not recommended to combine fruits with vegetables. Tak, tak dětem můžete dávat nějaké svačinky, ale snažte se, aby to bylo jenom lehké jídlo. Například v Ayurvedě se nedoporučuje kombinovat ovoce a zeleninu. So then after the meals, in between the snacks, you can give them fruits. A tak například mezi těmi jídly můžete dát právě ovoce. And because they are growing and they are in this age when they need to actually build up, then try to choose more solid food. A tak, protože jsou právě v tom věku, kdy rostou a potřebují nabývat tu tělesnou hmotu, tak jim dávejte dobré, pevné jídlo. More nourishing. Více výživné jídlo. So for instance, for fruits, try to choose bananas instead of citrus fruits, which is digested very easily. A tak například právě to ovoce radši dejte přednost banánům než citrusům, které se rychle stráví. And also make the food rich in wheat. A také jim stravu obohaťte o obilniny. Of milky products if you are not vegan. Pokud nejste vegani, tak i mléčné produkty. And if you are vegan, then try to compensate it with a lot of almond milk. A pokud jste vegani, tak hodně používejte ta sojová, mandlová mléka. And sweet taste. A sladkou chuť. And sweet does not necessarily mean chocolate. Ale ta sladká chuť neznamená čokoládu. Because there are certain qualities of the foods. For instance, the wheat, it's considered being sweet. A protože každé jídlo má svoje vlastní kvality, například právě obiloviny jsou považovány také za sladké. And that's why children love spaghetti. A proto děti mají rádi špagety. Yes. So try this. And then there are natural sugars also, dates, raisins, A taky ty figs. přirozené cukry jako datle, rozinky, fíky. So this. Tak to. There are some recommendations that we should eat only twice a day. Yes, there are different recommendations for different constitutions. Jsou různá doporučení pro různé konstituce. And as I said, there are qualities of each doshas. A jak jsem říkal, každá dóša má svoji vlastnost, svoje kvality. So, for instance, if somebody's constitution is mainly kapha, A tak například, když někdo má převážně kafovou konstituci, nastavení, then it's sufficient for them to eat twice a day. tak těm stačí jíst jenom 2krát denně. And to skip the breakfast. A vynechat snídani. And why skip breakfast or have just something liquid? A proč vynechat snídani nebo si dát jenom něco tekutého? Because as I said, like increases like. Protože, jak jsem říkala, podobné zvyšuje podobné. So if your breakfast is after 7 o'clock, A když máte snídani po 7 hodině, you are already in the kapha period of time. tak už jste vlastně v období kafy. Your constitution is kapha, that means you already have enough slowness in yourself. A když máte konstituci kafovou, tak znamená, že už máte té kafy, té pomalosti v sobě hodně. If you intake a lot of food, A když potom ještě si hodně najíte, or food which is more liquidish or heavy to digest, it's not spicy, it doesn't have this spark in it, I would a say. pokud je to takové těžké jídlo, které není třeba dobře kořeněné a nemá v sobě takovou tu Then jiskru, it's just gonna increase the kapha in your body. tak to vám potom ještě zvýší kafu ve vašem těle. But for instance, for kapha people, it's also recommended fasting. A pro lidé konstituci kafy se také doporučují půsty, At least once a week. aspoň jednou za týden. But for instance, it's different when you look at the people who are vata or pitta constitutions, Ale když se podíváte na lidi, které mají konstituci více váta a pita, tak je to or they jiné. are in this period of time, especially in the vata period of time, which is the later age. A nebo už jsou v období váty a to, jak jsem říkala, je právě ten pozdní věk.
Because vata needs nourishing, needs grounding. Protože váta potřebuje výživu, váta potřebuje uzemnit. So if you decide it's the best to basically have 3 meals a day, Tak potom je právě nejlepší mít 3 jídla denně. and if you have your dinner in the evening, try to make it more liquid. A pokud máte večeři, tak si ji snažte právě udělat tekutější. So that it's more nourishing, it's soupy, it's stewy. Tak, aby byla více jako polévky nebo něco jako na žvíkání. And also when you decide to fast, try to see that you consume enough liquids or try to take at least soup. A také, když chcete se postit, tak si dávejte pozor, abyste měli dobrý příjem tekutin, nebo jenom si dejte polévku místo jídla. Because then actually what happens, then the apana vayu, Protože co se pak děje? Protože pak apana váju, which is in the lower part of the intestines, turns its direction going up. ta, která je normálně v dolních částích střev, obrátí svůj tok směrem nahoru. And it comes affecting the udana vayu and the prana. Ovlivňuje udána váju a pránu. And that can create even headaches A to právě může potom způsobit bolesti hlavy. and just imbalance of the whole body. A uvede celé tělo do nerovnováhy. Or if you are a pitta constitution and you fast without taking anything really in between, if your body can handle it, is good. If you feel it's not good, then it can increase again the function of your gallbladder or create imbalances. A když jste pitta konstituce, tak si dávejte pozor během toho půstu, jak to zvládáte, aby se nestalo to, že se vám zvyšují tvorba žluči a rozhodí tu vaši konstituci. And also just one more information, according to Ayurveda, also the water intake differs on your constitution. A ještě další informace, i množství vody, které máte pít, závisí na vaší konstituci. So for instance, vata people should drink more. Například vátoví lidé mají pít více, Pitta people, which is like 2 liters for vata pitta, 1.5 liter for pitta, and for kapha constitution 1 liter a day is sufficient. takže pro vátové lidi se doporučuje ty 2 litry, pro pitta asi tak 1,5 litru a kafě stačí litr. Okay. So I guess. Which constitution? A jak člověk ví, jakou má konstituci? Yeah, there are ways to find out. Jsou způsoby, jak to objevit. Of course, if you go to a Ayurvedic Vaidya practitioner, he can do it either by observation or by reading your pulse. Tak, když jdete k Vaidyovi, k ajurvédskému učenci, lékaři, tak on to buď to vypozoruje, nebo z vašeho pulzu to vyčte. But also, if you just want to know for yourself, there are available tests. Ale když to chcete vědět pro sebe, tak jsou určité testy k dispozici. And there are different tests. There are tests which you can take, and when you answer and add up, you will see your prakriti. Jakoby dotazníky, které když si tam vyplníte odpověď, tak z toho pak můžete vyčíst svoji prakrty. So your initial constitution, and then also you can take another test which shows your actual state of being, and it shows whether there are some imbalances, which is called vikruti. Takže potom vlastně vy zjistíte tu svoji původní přirozenou konstituci prakrty a také ten váš současný stav, jestli je to nějak odlišné, vychýlené, a tomu se říká vikryty. So describing the constitutional type would take us at least 1 more hour, so unfortunately today we don't have time. Abychom popsali ty typy, jak vypadá která konstituční typ, to by nám zabralo zase asi další hodinu a na to už teď nemáme čas. But maybe it can be inspiration for the next Ale workshops možná or by to mohlo být lectures. inspirací na další přednášku, na další workshop. Okay. Dobrá. So then I wish you good Tak vám appetite. přeji dobrou chuť, Enjoy your meal. užijte si jídla, Yes, we will sing one more bhajan, but I will retire from Zaspíváme si jeden Hari Om. bhajan a děkuji vám. Thank you. Now we have to sing one bhajan, our Ayurveda bhajan. You know which one? Musíme si zaspívat jeden náš ajurvédský bhajan. Víte, který to je?
The herb of immortality is Sanjeevani. So in the bhajan is the word Sanjeevani. A je to bylinka nesmrtelnosti Sanjeevani a v tom bhajanu se zmiňuje. Which one? Který to je? Guruji mera amara jariri aya. My Gurudev brought the herb of immortality. Můj Gurudev přinesl bylinu nesmrtelnosti. Sudip Naran Bhagwan ki jai. Guruji mera amara jariri aya. Prabhuji mera amara jariri aya. Dharma-hetu avatar, tar hari dharma-hetu avatar, tar hari mrataka jiva jivaya, Guruji mera amara jariri aya. Prabhuji mera amara jariri aya. Dhanya Gari, Dhanya Bhag, Hamara, Charanang mein sheesh navaya. Dhanya Gari, Dhanya Bhag, Hamara, Charanang mein sheesh navaya. Satguru Jari Pilaye mujhko, Satguru Jari Pilaye mujhko, Rama Rama Dharanaya, Guruji mera amara jariri aya. Prabhuji mera amara jariri aya. Dharma-hetu avatar, tar hari dharma-hetu avatar, tar hari mrataka jiva jivaya, Guruji mera amara jariri aya. Prabhuji mera amara jariri aya. Chadalok 21 ब्रह्मांड मुझ में ही दर्शाया. चादलोक 21 ब्रह्मांड मुझ में ही दर्शाया. ऐसी जरी से भैया संजीवन, ऐसी जरी से भैया संजीवन, अमर भैया सुख पाय, गुरुजी मेरा अमर चलीले आया. प्रभुजी मेरा अमर चलीले आया. धर्म-हेतु अवतार धार हरि, धर्म-हेतु अवतार धार हरि, मृतक जीव जीवाय, गुरुजी मेरा अमर जरीले आया. प्रभुजी मेरा अमर जरीले आया. भाग बिना मिलना ही दर्शन, मनुष्य लोक में भाया. भाग्य बिना मिलना ही दर्शन, मनुष्य लोक में भाया. बंधन से निर्बंधन कीना, बंधन से निर्बंधन कीना, जीवन मुक्त बनाया. गुरुजी मेरा अमर जरीले आया. प्रभुजी मेरा अमर जरीले आया. धर्म-हेतु अवतार धार हरि, धर्म-हेतु अवतार धार, मृतक जीव जीवाय, गुरुजी मेरा अमर जरीले आया. प्रभुजी मेरा अमर जरीले आया.
Satguru Sai Shri Deva Purisa Rahata Sada Niradaya Satguru Sai Shri Deva Purisa Rahata Sada Niradaya Shri Swami Deep Sharana Satguru Ki Shri Swami Deep Sharana Satguru Ki Nadina Nur Savaya Guruji Mera Amar Jari Aya Prabhuji Mera Amar Jari Aya Dharma Hetu Avatar Har Hari Dharma Hetu Avatar Har Hari Mrataka Jiva Jivaya Guruji Mera Amar Jari Aya Prabhuji Mera Amar Jari Aya Deep Naran Bhagavan Ki Jai. Hariom. Sanjeevana. So here, no? Where is here?